Minuty Pardubického kraje začínají právě teď, pojďte se na ně podívat. Jízdou historických vozů a stříkaček začal 5. sjezd hasičů Čech, Moravy a Slezska. Velká událost, kterou náš kraj hostil, začala slavnostně na Pernštínském náměstí a pokračovala v Domě hudby. Tam přijela i část vlády v čele s premiérem Bohuslavem Sobotkou. Velká čest pro Pardubický kraj, vládní i zahraniční delegace, historické stroje. To byl 5. sjezd Svazu hasičů Čech, Moravy a Slezska, který se konal v Pardubickém domě hudby. Začalo se slavnostně o den dříve na Pernštýnském náměstí. My jsme zorganizovali jako jízdu historických vozidel z místa předcházejícího sjezdu, to je z Ostravy do Pardubic. Historické stroje byly k vidění i před domem hudby. Hasiči ochotně o svých mašinách vyprávěli a předváděli je. Je to jenom asi za život, nebo takhle, že jo? Takhle se sem člověk nedostane, aby to bylo doma zrovna. Byla zakoupena v roce 1928. V roce 1932 přestavěna na motorovou. Sjezdu se zúčastnili vládní špičky. Premiér Bohuslav Sobotka poděkoval krajům za podporu hasičům. Kraje vám pomáhali také v těžkých dobách, dobách rozpočtových škrtů. Pardubický kraj v letošním roce vyčlenil 5,5 milionu korun na nákup nové techniky či opravu vozidel. A to není všechno. V našem případě v letošním roce dáváme sdružení 300 tisíc korun na činnost, dále 300 tisíc korun na nákup věcného vybavení a tentokrát pro požární sport ve formě překážek. Podle slov hejtmana spolupráce kraje a dobrovolných hasičů je velmi úzká a bude tomu tak i nadále. Titul z prvního ročníku tenisového turnaje Ryder Open Ústí nad Orlicí zůstal v Čechách. Postaral se o to 4. nasazený Marek Michalička. Ve finálovém duelu na centrálním dvorci porazil Rakušana Maximiliana Neuchrista. Absolutním vrcholem turnaje, v jehož rámci se v Pardubickém kraji poprvé hrálo o body do žebříčku ATP, bylo finále dvou hry. Čech Marek Michalička v bílém vyhrál první set 6-2. Ve druhé sadě vedl Maximilian Neuchrist v modrém 4-1. Jeho soupeř ale následně získal 5 gemů v řadě a zvítězil 6-4. Dostal jsem zase Maxa do pohybu a myslím, že to i docela rozhodlo, protože opravdu měl pro něho to byl těžký týden. V tomhle vedru hrál ještě do toho debla. Nevěděl jsem, jak pokračovat, abych na něj vytvořil tlak. Sice jsem vedl 4-1, ale on byl dnes prostě lepší. Marek Michalička tak odčinil svou porážku z pardubického finále. Dnes budeme hovořit o omezení železniční dopravy v Pardubickém kraji. Na podrobnosti se zeptáme náměstka hejtmana Jaromíra Duška. Dobrý den. Dobrý den, ano, máte pravdu, dostali se tyto nepříznivé informace, že ministerstvo dopravy má v úmyslu omezit zastavování některých rychlíků, které jsou hodně využívané občany Pardubického kraje v České Třebové, a zároveň úplně zrušit bez náhrady jeden pár rychlíků, který obsluhuje jak Českou Třebovou a Ústí nad Orlicí a také je velmi využívan. Jak se k tomu postaví Pardubický kraj? Pan hejtman napsal velmi důrazný nesouhlasný dopis panu ministru dopravy. Já jsem se objednal se pracovníky našeho odboru na jednání na ministerstvo dopravy k příslušným úředníkům a samozřejmě se chceme ucházet to, abychom zdůraznili, že jak v České Třebové, tak v Ústí nad Orlicí byly realizovány významné investice, které by vlastně nezastavováním těchto vlaků ztratili své opodstatnění a rozhodným způsobem by to mohlo zpochybnit evropské dotace do těchto projektů.